Ahoj, ahoj, my jsme tady dneska opět s Danem, jak můžete vidět. A dneska nejsme v Kalifornii, dneska jsme v Texasu a jdeme si dát naše první jídlo tady. Do tady tohodle. Ten podnik nemá uvele, tak jsme se museli dostavit do Dallasu. Jeli jsme tady kvůli tomu, ne? Nejeli jsme tady kvůli tomu. Hele, my jak půjdeme dovnitř, doufám, že se tam můžeme objednat, můžeme se tam sednout vevnitř, protože neradi jsme to tady jedli zase na kufru. Sice ten kufr je dost velký stůl, jo, ale bude lepší, když budeme stolovat normálně u stolu. A chceme vám říct možná i v tomhle prvním videu nějaké naše první dojmy po té cestě, co jsme jenom z letiště jeli na hotel a z hotelu sem, protože Texas je fakt oproti Kalifornii. První dojem je hned ten tamto. První dojem. Na tu cenu toho benzínu. První dojem je, že benzín tady je za galon 1,89. Co vele, v Kalifornii 3,30 je celkem OK cena za galon benzínu. Přesný. To je, není strašný premium, rozdíl. Prostě regular. Strašný rozdíl, strašný rozdíl, fakt to je, fakt strašný rozdíl. No nic, my máme tady spuštěný ještě Twitch, chat tam je netrpělivý, v autě čeká, půjdem pozdravit. Máš dobře, no? Máš. Chat, pozdravte do kamery. Kolik vás tady ještě je? Ještě 400 lidí následuje, jo? Tak uvidíte v YouTube videu. Jdem na to. Jdem tady dovnitř. Here we are, madness. Je připravený. Dáme stěnu pryč. To jsi dostal do nějak to, ne? Tak vidíš. Dobře, ty. A ten obal je masný. A co to máš? To je kukuře, že? Jo, teriyaki chicken. To jsem udělal chybu, že jsem si dal toho lososa, tak dívej, to takhle. Ne, toto je teriyaki spicy, jakože pikantné kura. A toto jsou, myslím, jakože rice noodles. Uh-huh. A nějaká zelenina. No, mám tady toho. Takový maličký nic. Snack. Dětská porcie. Mám dětskou porci, no. To je ten normální a ty máš ten large, no. A tak ty zase máš, jo, ty zase máš rybu. Ty nemáš žádnou zeleninu, ty máš iba rýžu. Když jsme tady přišli, tak my jsme ještě streamovali na Twitchi a mohli jste vidět, že vždycky, když třeba na tom Twitchi jsme streamovali a někdo nás slyšel, tak už se nám dvakrát stalo, prostě byli jsme tady jako na dvou místech a dvakrát se nám to stalo. Že vždycky za námi lidi přišli a zeptali se nás, jako odkud jsme. Nevím, či to je, či máme nějaký jiný, no, jiný jako... No, češtinu tady asi neslyší, nebo cizince tady možná neslyší. Jo, ale kam někdy například jsme vešli do obchodu a ještě jsme, ale například tyto dva typy, co tu teda sedě, tak ani jsme nerozprávali. Jo, oni nás, a oni viděli ten telefon. Jo, oni viděli telefon. Že jsme streamovali. Jo. Borec, prostě přijde mi, že ti lidi jsou tady takový. Ne tě prostě oslova. Uh-huh. Není, že by na teba pozerali alebo něco také. Hned tě oslově a prostě spýtají se tě na rovinu, že co robíš, či prostě nějaký youtuber, ano, alebo nějaká osobnost, takže. A hlavně když jsme sem jeli, tak nás strašně překvapovalo, jak to město vypadá. Jo, jeli jsme takovýma těma, já bych to řekl, předměstí prostě. Prostě jeli jsme po předměstí a najednou tam bylo jako čisto, všechno v pohodě, žádný bordel, nic, jo, žádné sploupy posprejované. Rodinné komunity, prostě všechno bylo, všechno bylo fakt jako v klidu. To s tím ještě bojuješ, jo? Stále bojuje. Mně se na ten kýbel, jaký jsem mal. Ale fakt to je jako v porce, vypadá to, že fakt v Texasu je všechno větší. Protože takovou porci velej. Strašně byla zelenin tež. Dal jsi, jo? Jo. Nebylo to ani tak drahé, prostě normální cena. A to jídlo OK. Tak jo, jedeme dál. Danny tady rozdává peňauze, protože my tady jdeme tady. Ty tady rozdáváš peňauze, jo? Jo, jsem zacítil, ale pohostivý jsi cítil, protože my teďka jdeme tady do dalšího Burger Placeu a v tomhle videu vám hlavně budeme ukazovat jídla. Víc věcí spojíme do tady, jo? Tady je Chop Burger. Je to jedna z věcí tady v downtownu Dallasu, tak tam jdem, no. Tak mají dobré reviews, tak to zčeknem. A čekaj, mám to phone, co je zároveň v Dallasu bari. Žere to? Jo, žere. Chop House. Ok, tak my hranolky máme vybráno. Jo, hranolku žijeme. Dáme nějaký drink tam? Asi jo. Top. Top, top, top. Vyzerá to lepší, než jsem očekal.
Říká, že v Texasu je všechno většinou, vypadá to tak. Celkem porce dobrá. Hranolky se sýrem, s parmezánem a s parsley, s petrželem. A klasika, potom takový ten burger řík, no. Tak co, jdeš to zničit? Jasné. Burger z tuňáka jsem ještě nežral. To je fakt tuňák, no. Vidíš, pomlíce rád si tudy. To, co nás překvapilo, jak rychle to udělali. My jsme tu neseděli snad ani 5 minut a už jsme to měli hotové. To je takový klasický burger, já aspoň to mám, ale zajímá mě ten tvůj tuňák, jo. Hranolky jsou kokos, fantastické. Děkuji. Zkusím moje. Wow. To jsem ještě nejel. Zaujímavé. Ale to, hranolky, tyho jsem ještě nikdy neměl, ale tyhle chutná je úplně přesně jak v Red Robin. Jak máte neomezené hranolky v Red Robin, přijdete a jenom ty ošatky si kupujete. Koupíte si jednu a potom můžete jenom říkat, můžu dostat další, další, další a po čtvrté ošatce už se hambíte. Po čtvrté už se cítíte trapně. Už se cítíte trapně. Musí ten, s kým tam jste, objednávat další. A i pro vás třeba. Takže vaše přítelkyně třeba vypadá taky pěkně nenažraně. Ve finále je to všechno jenom na vás. Už tam posílá šedňu. Ještě šedňu? Za ní dole, vezmi ještě. Vezmi ještě. Ty bol. Dobrej. To nějaký? To ani nejde poznat, že to je to nějak. Je to správené medium, takže... Takže cítíš to tu nějaká pořádně. Ve středě to ještě trochu surové, ale chuťovo to je vynikajúce. Vynikajúce. Je ta cibule na tom, to by bylo něco pro mě, no. Tak jo. Jdeme to zbůchat. Tak, protože jsme v Dallasu noc, tak dneska to zakončíme trošku fancy style a vybrali jsme tady tenhle Salt Grass Steakhouse. Tak jdeme na to, očekujeme to, vypadá to, že tam je narváno, nedokázali jsme najít ani parking. Tím pádem tohle bude poslední vstup do našeho videa o jídle v Dallasu, v Texasu. How's your day going? It's going good. Yeah. It's pretty good. Thank you okay, very much. Appreciate it. Kámo, typni si, kolik je tady míst sezení. U toho vstupu to bylo napsané. Já si myslím, že to je nějaký malý steakhouse. 344. Tady? Jo, 344. A je to fakt stylově udělané. Když se podíváš fakt... Wow. Je to... Vypadá to hodně dobře, hodně dobře. Myslím, že tohle jsou... Hi. Hey, how are you doing? Naskenuš to? My name's Adley. I'm going to be taking care of you this thank evening. You, thank have you. Have you been here before? No. No, it's first time. Tyjo, tak tohle je, myslím si, dobrý podnik na dobré zakončení. Tak co říkáte, lepší než fast food, ne? Nechtěli jsme vám ukazovat jenom nějaký fast food, to už jsme vám dneska ukázali, nebo dneska v tomhle videu dvakrát. Dneska včera. Tak teďka to zakončíme prostě ve steakhouse naposled. Dobrým jedlem. Natočili jsme to, co jsme tak jako nějak chtěli, plus minus, všecko se podařilo, počasí nám taky nějak vyšlo nějakým způsobem. 12 hodin na cestách dneska. Neměli jsme žádnou nehodu. Zatím doufám, že to tak zůstane. Den řídil jako blázen, ale safe, dojeli jsme. To je místní pivo. Tak to zkusíme, tu místní malinovku. Yeah, here's our fresh baked beer bread. Okay. What's the verdict? It's good. Good. Yeah, it's really good. Jaké je? Kamu, je to strašně hořké, jak si to napiješ a potom vůbec. Potom se to rozplyne. Cucni, to musíš zkusit. Já jsem šofér, ale věřím, že mě nabonzujete. To nevadí, dáš jenom jeden hit, to je v pědu. Je to hořké z začátku a pak se to rozpustí a vůbec necítíš tu hořkost. Tak ještě jeden. Že to je dobré. Nechutná to jak alkohol, vůbec to nechutná jak alkohol. Kamu, to je dobré pivo. Že jo. Okay, cítíš tu horkost na začátku ano, a potom ano, už to je úplně ano, jako ano, smooth. Přesně. Takže podpořili jsme lokálního sládka a musíme říct, že kokos dobře to vaří, to pivečko. Vidíme v tomto srdíčko, dává si záležet. Srdce v Texasu v tom určitě, sice pěna není, ale tak příště třeba dovezou. Ale české pivo. Ty jak se rozpad. To je máslo nebo sour cream? Vypadá máslo. Kamu, voní to strašně dobře. Cítíš to, ten chleba? To je čerstvý chleba. To totálně dobře voní. S tím pivem, chleba a pivo. Klasika, tam vůně domova. The beer is really good. For the side, I'm gonna do the baked potato. Alright, and then and Caesar salad. Yeah, I'm gonna do Caesar salad. Caesar? Yeah. Thank you so much. We'll get it started. Thank you very much. Mohl by ještě jeden. Dones ještě bochník. Ujeb mi tam z toho chleba ještě. Polívku z brambor. Jo, já mám tady Caesar salad.
A pán se nám zeptal, jestli by nám nevadilo, kdyby jsme obdrželi další rundu chleba. A jak správný Slovaní jsme neodmítli. Podle toho, jak jsme to celé sežrali, tak uznal, že by bylo fajn, zavhodno, kdyby nám bylo vhodné se opýtat, či nechceme víc. Ještě, že se opýtal, no. Tak. Thank you very much. Thank you. Normálně jsme lépe nemohli ukončit ten Texas trip. Jsme vybrali fakt dobrý podnik. Našli jsme to tak, že jsme do Google prostě napsali food, aby ho nám to tady v okolí. A nechtěli jsme už žádný In-N-Out a nic, co se jí z papíru, a chtěli jsme něco příborem. A vyjelo tady tohle, bylo tady hodně hodnocení, jsme říkali, že zkusíme to a jsme tady. Myslím, že to malo 4,4 a bylo to celkovo cez 2200 recenzí, to je neskutečné. To je hodně dobrý. Jsem zvědav na ten steak, podle toho chleba si myslím, že to nemůže zklamat. A je to obsluha. Víš co, to, že ti někde řeknou, že v Texasu jsou fakt ti lidi jako rude a tak, jo. Nesetkali jsme se s tím, nesetkali jsme se. Možná někde u té jižní hranice, možná tam je nějaký bordel nebo něco. Tady nemůžeme vůbec si stěžovat, vůbec na nic. Za celé ty dva dny, co jsme tady, jsme neviděli nic negativního prostě. Nic. Ani jednu věc. Ztratil jsi hlas i sluch? No, má jsem oněmel, jak mi to donesl. Já myslím, že super. Super jídlo na poslední večer v Texasu, tím to tady završíme. Steak je úplně ty kokos, lahko se dá krajat. Takže hodnotíš to pozitivně, jo? Já taky, hele. 10 bodů. Je to fakt skvěle uděláno. To prostředí taky pecka. Udělali jsme dobře a to pivo taky super. Texas, děkujem. Děkujem. Paní kuchařko, děkujem. Budeme zpátky. První šlím tady. Z jiné planety. Tam tady je všechno mnohem lepší. Já už chápu, proč se tady ti lidi stěhují. I ty krevety jsou tady lepší. U těmi. Brambory, všechno, steak. Ta polivka do neba volající. Jak to hodnotíš? Jakože, no. My tady máme finální bill, celé jsme to spráskali, nezbylo vůbec nic. Abyste jenom měli takovou představu, my jsme měli dva steaky, které byly jako velké, měli jsme polívku, jo, jo. Jsme tam k tomu chleba, měli jsme pivo a kolu, musím tě říct, jo, Diet Coke. Diet Coke a stalo nás to $72. Takže když dáme díško, dostaneme se na nějaký 90 třeba a máme něco, co by v LA nás vyšlo jako určitě přes stovku, jako 100%. Ještě v takovém jako podniku, úplně jako 100%. Ty steaky takže byly 300 gramů mal, v přepočtu má každý steak. A ty jsi máš 4 krevety? Já jsem máš 4 krevety. Ano. A jako ta porce byla velká, jsem nažraný strašně. A ještě jsme k tomu dostali a šalát. A ty jsme a tu vlastně polevku. Salát ještě. Jo, jo. A ten salát, chleba. Ale za nás Texas, nebo respektive Dallas a okolí, které jsme viděli, jeden palec nahoru nestačí. Bylo to skvělý a tohle bereme jako super zakončení. Pokud někde pojedete po Americe, nevynechejte tohle město. Jsou tady super lidi, super podniky, podpořte je. Nevím, co už dalšího říct, prostě super. Je to nad moje očekávání, nic nás tady jako... Kamu, nic mě tady nenašlo. Nechceme nic. Být jakože cheesy, že všechno prechvalujeme, ale... Ale tady si to zaslouží. Toto jsou naše dojmy. Zaslouží. Vy víte, že když něco fakt jako řekneme zaslušním na prd, tak to řekne, jo? A tady... Nebylo nic, jak jsme říkali, ani ten trafik tady nebyl. A to jsme tu jezdili přes týden, jo, v pracovní dny, v pátek. Hodinu, v pátek, jo, všechno v pohodě. A fakt to můžeme porovnat zelej, je to super. Takže díky, že jste tady byli, že jste zkoukli tohle video, zase někdy příště. Mějte čau, se. Čau. Čau.